Ježíš, to má motor. Dobře. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u dalšího dílu Bike O'Clock. Dneska máme opět takový speciální den, že jich není málo teďka v poslední době. Každý den je speciální. A o co tady dneska půjde? Dneska jsme trošku vytáhli jiný mašiny, než jste u nás zvyklí, tak se na ně jdeme podívat. Mrkneme se do útrop auta. Co máme? Máme tady Norko samozřejmě, ale o Norko dneska úplně tak nepůjde. Protože dneska... Ježiši. Máme tady mašiny. Takže máme tu takovýhle dvě zelený krásky. Ne. A hnedka vám je ukážeme. Ježíš, to má motor. Pane bože. Kawasaki KLX 110. Tak to jo. Brutální pitbike, legendární, protože Travis Pastrana se do nich tak zamiloval, že vlastně pořádá svůj šampionát u sebe v Pastrana Landu každoročně. A je to z toho důvodu, že jsou to asi jako nejzábavnější a nejvtipnější motorky, jaký existují. Jel jsi někdy na motorce? Sporadicky. Sporadicky. Já jsem měl na skútru. Gap! Yes! Pěkně, 76 kilo živé váhy. Ježíš, tak to jsem, jak malej kluk, tyjo, něco takového jsem vždycky chtěl. I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves in the dark. Cause I learned how to swim in the pool full of sharks. Now they coaches, cause they can't read all his motions. How the kid never switched codes, but he codes with focus. Takže podle tady té montáže, kterou jste teďka viděli, jde vidět, že vůbec netušíme, o co jde, když co se týče motorek. Ale co víme je, že musíme si každý rozdělit svůj, takže já si vybírám tady tuhletu, aby jsme si je dobře poznali, tak si je označíme stickrama. Yes. Máme tady ty perfektní platíčka na našem e-shopu, klidně se podívejte. Co tam pošleš? A tam vyšlu jednoho Bike O'Clocka kulatýho. Ten by mohl jako sedět pěkně tady. Vidím tam jeden hashtag je čas padat, zelenej, protože máme zelenou kavu samozřejmě. Pěkně. Ještě si tam fouknu, je čas jezdit, to je jasný. Je čas padat a zároveň je čas jezdit. Jo, přesně. Co to bude, až to bude? No, jak jsi říkal, nemáme s motorkama vůbec žádné zkušenosti, takže já si myslím, že pan Držkopád bude pro mě úplně jasná volba. Takže budu ho hrdě vozit a doufám, že mě bude ochraňovat před jakýmkoliv pádem na téhle té mašině. Protože co jsme ještě v tomhle videu neřekli, tak je jasný, že jedním videem to nekončí a že tyhle ty mašiny budeme mít na pokračování. Přesně. No a samozřejmě je čas jezdit tam taky rovnou bouchnu, že jo? Musí bejt. Tady takhle, nahoru. Musí bejt. Vždycky je čas jezdit. Yes, baby. Většinou, když mám nastartovat třeba cizí motorovku nebo cizí sekačku, tak to na poprvé nikdy nedopadne. A tady to chytlo krásně. Můžete vidět, že tadyhle jako KLXO je user friendly. Je to hustý třeba za mě, že to vlastně nemá spojku, přesně, ale má to 4 kvalty. Přesně, má to 4 kvalty. Klasicky řazení tadyhle pákou, trošku teda nahoru místo dolů a to jedno. Trošku nahoru. Nemá to právě spojku, takže při vlastně řazení tak jenom stačí pustit plyn. Jo. Údajně. Údajně. A teda není jednička dolů, ale úplně neutrál je dole a prostě pak jedeš kvalty. Jedeš jenom nahoru, no. Přesně, kvaltuješ nahoru. Je to super. Je to jako pro děti, ale jezdí na tom hlavně dospělí. Kdy my máme tolik zábavy před sebou. Život je tak nádherný. Učebnice motocyklů, ježiši. Zadní brzda na noze, to je vřití. Jako no to je hrozný, to já samozřejmě... To vůbec, tom vůbec nebudu mít cít. Jako já jsem vůbec. V podstatě hrabal vždycky jenom po přední. No jasně, no. Tak to na tom štěrku ti většinou vždycky tak jako ujede. Jo. Dobrý je si vždycky sundat stojánek. Ježiši Maria. Ha ha ha!
Hej, tak tohle, z tohohle mám strach. Jo. Je to aktuální, říkáš, jo? To je hodně jo? aktuální, jo. Tak leď. Jo. Na spotu. A máme před sebou první challenge. První challenge, co tak? Řekli jsme si s Damexem, že by bylo dobrý hodit si hnedka ze startu nějaký learning lessons. Nějaký, naučit se nějaký fajnšmekroviny. Jo, no. A začátečnický motorkář, co chce udělat hnedka? Chce umět dělat ty kolečka. No. Jak se tomu říká? Vůbec nevím. Dunat, jako koblih. Jo. Ale nevím jak česky. Asi jo. Tak kolečko pojďme kolečko. Říkat. Pojďme říkat kolečko, takže máme tady Štěrkovicu. Popravdě už pár pokusů jako proběhlo, ale jako velký špatný. Jsme si řekli, že zkusíme natočit, jestli se to někomu náhodou jako povede třeba. Jo, pojď do něj. Libovka. Promiň moje kavičko. Ty jo, to normálně bylo, ne? Skoro, jo, jako dal z regulérní točku. Akorát jsem to neodjel teda. Sice jsi to neodjel, ale dal z točku, dobře. Bacha na mohou. Ondřis. Dlouholetej zkušený motorkář. Ondřis Pastrana. Ondřis Pastrana leží na zemi, motorka vzhůru nohama. Dalej. Dám si nejdřív 108. Jo. Uhu! Já se budu muset spokojit se 180. Pojď si ještě žolíka. Tak jo, mě to baví. To je jasný. Konec? Já jsem chtěl jako, ale ne. On to chci. Já jsem... Wow! Zběsilost. Ještě to nemám úplně v pacině, ale to bude za chvíli dobrý, neboj. To bude banger. No a jdem se podívat. Někam dál, co? Tady vidím, něco projet zase. Vidím tady nějaký hromádky. Jsem pro. Yes, kočky. Tady by šlo něco možná vyjet. Snad. Takže Ondřej si pro nás nachystal nějakou novinku. Já jsem si nachystal trik, já už se cítím být hodně jako motorkář. Sleduj tu techniku, jo? Eprdel! Dobře. Oblaka kouře. Oblaka kouře. Slow motion. Jo, to je ten trik, ty oblaka. Yes! Offroad! Libor Podmol Dakar 2021. A teď downhill Dakar. Drop dolů, jo? Drop dolů. Čuč. Easy. Dobře. Takže já jsem se rozhodl po zkušenosti na mé milované mašině, že jí dám název Hektik. Takže Kawasaki Hektik. Seznamte se, tohleto je moje Kawa Hektik. Myslím, že to sedí k mým pocitům z této věci. Takže výjezd, říkáš. Dávej.
Yes. Oh. Ježiši. Pokopalo, oh. Jo, šiši, ne, tolik plynu nechcu. Oh. No food. Jezdili jsme tady kolem té hromady, tak jsme si říkali, že bychom si dali teďka race na ostří nože. Takže start tady, jak máme mašiny, oběd celou tu homoli a potom konec bude, vyhraje ten, kdo bude první na ní, takže vyjet zase na ní nahoru. Yes. Jsem zvědavej a jdeme na to. Tak jo, takže jedeme dvě rundy. A vítěz bere vše. Tak to odpočítej. Jo. Takže 3, 2, 1, start. Já jsem si nestačil vůbec zařadit. Takže Ondřej vyhrává první rundu. Yes! Moje taktika bylo tě pustit a jet za tebou a pak čekat na chybu, jenže já jsem tam málem chytil highsidera, že jsem šel málem na držku a tady už jsem to nedokázal dojet. Takže dáme díky bohu za tvýho highsidera, protože já jsem pak vyjel moc a... Jo, no, ale já jsem pak tady úplně byl splašený a vůbec se nevěděl. Takže druhý kolo. Druhý kolo, jedem. 3, 2, 1, jedem! Nechci kecat, ale díval jsem se a my jsme dojeli zároveň, fakt jsme dojeli nahoru zároveň. Takže druhý race skončil remizou. Přesně. A my si jdem dát do třetice všeho dobrého. Sejmu tě! Takže tentokrát jako správní MX rideri budeme vlastně se rozbíhat po svých. Po svých k motorkám a pak pál kolem hroudy a nahoru, to první. To je hrozný. Tak jdem, 3, 2, 1, start! Teď jsem si narval kule, ale jako hru. To jsem teďka dostal. Dobrou šlupku dozad. Highsider málem. Dobře. Jo, tak tohle musím uznat, tohle nebyl povedený závod z mý strany, takže dnešní šred tady na těch pekelných strojích máme za sebou, byla to neskutečná palba. Yes. Já jsem osobně totálně nadšený, protože jako úplnýho motorkářského začátečníka, tak prostě jsem si to užil úplně maximálně. Já mám úplně ty stejné pocity, hrozně mě to bavilo, těším se, až tyhle stroje vytáhneme zase do akce a těším se na nějaký další závod, protože to je fakt jako adrenalina pecka. Přesně tak, tohle to byla první naše session, vlastně máme dneska úplně čerstvě, dneska jsme si je vyzvedli díky moc Jirkovi a celému týmu v Motomodřice, od kterých je vlastně máme. Yes. A řekli jsme si s Ondřejem, že budeme trénovat poctivě, ať trošku naskillujeme, ať potom třeba nějaký další videa nebo nějaký další záběry, který budeme dělat, ať mají pořádný styl a třeba na tom padne něco zajímavějšího. Uvidíme. Každopádně, pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Verses coming daily under pressure, working on the plot.